Mě v poli neseju, já se sama rodím, mezi mládencama hejtmanama chodím. Mě v poli neseju, já se sama rodím, mezi mládencama hejtmanama chodím. Milá lásko, kde tě lidé. Dolní Bojanovice hostili již 5. ročníkem hudebního festivalu své obyvatele i návštěvníky ze široka daleka a akce to byla pořádná. A to hlavně svou účastí, protože areál parku za základní uměleckou školou, kde se akce již tradičně koná, praskal ve švech. Každý z návštěvníků se kromě shledání s přáteli či rodinou určitě také těšil na místní kulinářské speciality a bez pochyby i dobré víno. Ovšem tím největším tahákem byl rozhodně kulturně doprovodný program. A o svou účast se postarali také velmi významní hosté. Pane Hladíku, jak vnímáte hudební festival tady v těch Dolních Bojanovicích? Co to pro vás znamená? Především chci ocenit, že to je festival pro celou rodinu. Pro děti, rodiče i prarodiče, každý si tady najde, vybere to svoje, ale celoodpolední program až do večerních hodin. Je to skvělá věc a jsem moc rád, že tady místní radnice to organizuje. Já myslím, že je to perfektní věc, hlavně dneska je úplně super počasí, loni taky bylo a lidé se můžou potkat tak jako, co si víc přát, dobře se pobavit, dobře se občerstvit a to jak dobrým jídlem, sladkým slaným, tak krásnou muzikou. Co vás na tom letošním ročníku úplně nejvíc zaujalo? Tak já se těším na Hradišťan, na Hrdzu taky, ale na Hradišťan hlavně. Chybíš mi čím dál tím víc a tak na křídlech holubic posílám k nebi přání, co ti sám nemůžu říct, než můj zvon do vyzvání. Ať tě tam svatí, než přijdu za tebou, pro mě chrání. Tak je to pro nás jedna z folklorních akcí, které pro naše občany pořádáme, protože chceme, aby vlastně měli možnost si užít zábavu a ochutnat i dobré jídlo, které jim tady místní stánkaři anebo z okolní obcí nabízejí. Jakým způsobem přispívá nebo se zapojuje obec do realizování takových hudebních festivalů? Tak ta organizace je vlastně celá na obci, protože jsme hlavním pořadatelem, takže to všechno záleží na nás a na organizačním týmu a na zaměstnancích obce. Osobně vám, co se na dnešku úplně nejvíc líbí? Tak jsem rád za velmi dobrou atmosféru návštěvníků a taky za velmi dobré, nebo myslím si kvalitní vystoupení dnešních interpretů, ať to jsou z řad dětí, anebo profesionálních umělců, jako jsou třeba Hradišťan a skupina Hrdza. A lidi se bavili, jedli a pili. Atmosféra byla nabitá pozitivními dojmy a také očekáváním, až budou vystupovat hudební umělci, kteří jim přišli náladu zpříjemnit a také je rozespívat. Prvním a určitě nezapomenutelným zážitkem bylo vystoupení kapely Hradišťan a jejich zpěváka pana Jiřího Pavlicu, který si na závěr svého vystoupení přizval i místní pěvecký sbor. Po vystoupení jsme měli štěstí a pana Pavlicu jsme potkali osobně. My jsme měli to úžasné štěstí a podařilo se nám odchytit hvězdu dnešního večera, zpěváka úžasné kapely Hradišťan pana Jiřího Pavlicu. Pane Pavlico, řekněte nám, jak jste si ten dnešní večer užil? Tak Dolní Bojanovice jsou nesmírně hudební, s velkou tradicí, to já dobře vím a když přijdete mezi takové publikum, které tak souzní a sourezonuje, no tak to je radost, takže já doufám, že to bylo na nás vidět, že nás to všechny bavilo a lidi taky. A jiný je svět, ale jak se má svět točit bez dětí. Já vím, já přesně vím, že na jaře ptáci zas přiletí. Koncert byl fascinující a samozřejmě jsme si všichni všimli, že jste zpíval společně s těmi nejmladšími, tedy s dětmi ze základní umělecké školy. Jaké to pro vás bylo? Jak to vnímáte? No především ten sbor je vynikající, takže od těch nejmenších, od toho dětského sboru, přes ten střední až po ty bývalé členky tedy, které už jsou často maminkami těch nejmladších. No to je přece zážitek. Voda je krásná, voda má, voda má, voda má, voda má, voda má, rozpuštěné vlasy, voda má, voda má, rozpuštěné vlasy, voda má, voda má, rozpuštěné vlasy, voda má, voda má.
A co si o tom mysleli samotná děvčata? Holky, jaký to bylo? Řekněte, jaký z toho máte pocity? Nejlepší. Já jsem se tady moc užila. Bylo to skvělý. Dobré. Super. Mě to hodně bavilo. Až na to čekání dobrý. Tak a ještě nám určitě musíte prozradit, jak dlouho vám trvala taková příprava na vystupování s takovou ikonou, jako je Hradišťan. My jsme se s holkama shodli, že zhruba tak jako 3 měsíce. Jak se podařilo spojit místní zpěvačky a Hradišťan? To nám prozradil organizátor akce pan Michal Purmenský. Dnešní odpoledne zde vystupuje samozřejmě kapela Hradišťan, ale s nimi i nejmladší žáci základní umělecké školy. Jak vznikla tato myšlenka spojit Hradišťan a děti ze základní umělecké školy? Je to především dobrýma kontaktama jak lidí z Hradišťanu, tak z naší základní umělecké školy a z jejich vedení. Na druhou stranu Hradišťan u nás točí CDčka ve studiu pana Reichmana, nebo celkově hudbu, takže my máme ty kontakty, byli propojení, domluvili to, byla to relativně maličkost a podařila se dobrá věc. To však ze zážitků z festivalu v Bojanovicích nebylo vše. Na své vystoupení už se připravovala také kapela, která přijela hrát až ze Slovenska. Jak jste se na dnešní večer těšili a co si připravujete pro publikum tady v Bojanovicích? No ja som sa až tak veľmi netešil, lebo včera ráno u mňa bolo neskoré taký žien počasie, 8 stupňov Celzia, strašná zima bola, ani vtáčkovia nespievali, fúkalo taký severák a ja keď som si pozrel, že tu máme hrať a aké počasie, tak som veľmi nadšený, z toho nebol. Ale na prekvapenie už sme hrali síce v Nitre, tam bolo až horúco, lebo slnko pálilo a tu je veľmi teplo. Takže sa veľmi tešíme. Jak vnímáte atmosféru, kterou jste přijeli, když jste přijeli, nasáli jste místní atmosféru, jak ji vnímáte? No fantasticky, pretože to, čo hralo pred nami, to je ako taký top z Moravy, Hradišťan. Ja som si to veľmi užil, aj ma to navnadilo na takú dobrú. A co si připravujete speciálního na dnešní vystoupení? No naše hrdzavé piesne. Na tvojich poliach si spievali, otcovia našich pracovali. Slovensko moje, očina moja, krása si ako raj. Lidí jako máku, energická atmosféra, dobré jídlo i pití a úžasný hudební zážitek. To vše zažil návštěvník, který přišel na 4. ročník hudebního festivalu do Dolních Bojanovic. A kdo to tentokrát nestihl, může se už teď těšit na další ročník. Jaký to bylo? Bylo to super! Jo!